Dobrý den, tady Erik Tabery, rád bych vám poděkoval za to, že posloucháte naše podcasty a zároveň vás upozornil, že je to možné pouze proto, že máme předplatné a předplatitele, kterým moc děkujeme. Pokud i vy chcete podporovat naši novinařinu, budeme rádi. Na předplatné.respekt.cz tak můžete učinit. Děkujeme. Je středa 26. června. Posloucháte Výtah Respektu. Dnes s Ondřejem Kundrou o soudním procesu s americkým novinářem Evanem Gerškovičem, obviněným v Rusku ze špionáže. Podnětný poslech vám přeje Štěpán Sedláček. Výtah Respektu. Dnešní Výtah Respektu. Ale na úvod pár zpráv. Do Prahy dnes dorazil v rámci své první zahraniční cesty v roli slovenské hlavy státu Peter Pellegrini. Na Pražském hradě jednal s prezidentem Petrem Pavlem mimo jiné o bezpečnosti, situaci na Ukrajině napadené Ruskem nebo příštím summitu Severoatlantické aliance, jak uvedla česká hlava státu. Prezidenti se shodli, že země jsou provázané na mnoha úrovních a vzájemné vztahy nedefinují jen zahraničně politická témata. Připomeňme, že česká vláda v březnu pozastavila mezivládní konzultace se Slovenskem kvůli rozdílným názorům na klíčová témata zahraniční politiky, zejména ve vztahu k Ukrajině, která čelí ruské agresi. Premiér Petr Fiala tento týden uvedl, že obnovení mezivládních konzultací není na pořadu dne i s ohledem na zdravotní stav premiéra Roberta Fica po pokusu o atentát. Úřad slovenské vlády dnes označil výrok českého premiéra za neuctivý. Lídr opozičního hnutí ANO Andrej Babiš dnes řekl, že věří, že návštěva slovenského prezidenta Pellegriniho v Česku zásadně pomůže vylepšit vztahy mezi oběma státy. Česko není připraveno na přijetí jednotné evropské měny. Vyplývá to z hodnocení Evropské komise, která posuzovala, jak na tom v tomto ohledu jsou Bulharsko, Česko, Maďarsko, Polsko, Rumunsko a Švédsko, tedy 6 členských zemí, které se zavázaly, že jednou euro zavedou. Česko plní pouze jedno ze 4 hodnocených kritérií, a sice konvergenci dlouhodobých úrokových sazeb. Evropská komise počítá s tím, že v dohledné době splní také kritérium zdravých veřejných financí. Dále Česko neplní kritéria cenové stability a stability směnného kurzu. Jak známo, vstup do eurozóny v Česku aktuálně nemá politickou podporu. Premiér Petr Fiala se letos nechal slyšet, že rozhodnutí o přijetí eura provede až vláda, která vzejde z parlamentních voleb příští rok. Zmíněná kritéria neplní žádná z 6 zemí hodnocených Evropskou komisí. Maďarsko a Polsko, dokonce ani jedno z nich. A jednu zprávu přidá také Ondřej Kundra, se kterým jsem ve spojení na dálku. Proto prosím omluvte sníženou kvalitu zvuku. Zaujal mě to, že Rusko zablokovalo celou řadu evropských médií, včetně některých českých médií, jako je Česká televize. Nechce, aby se ruští posluchači a diváci dostávali k nezávislým informacím. To samozřejmě Rusko nechce dlouhodobě, ale teď to hrdlo ještě výrazně zúžilo. Dnešní Výtah Respektu. V Jekatěrinburku začal proces s americkým novinářem Evanem Gerškovičem, který je obžalovaný v Rusku ze špionáže. Před soudem na Urale mu hrozí až 20 let vězení. Svět tedy obletěly ty snímky novináře Wall Street Journal s oholenou hlavou, jak je tedy v tom skleněném boxu, které pořídili fotografové předtím, než museli novináři opustit soudní sál před začátkem líčení. Tak za tebe, když celý ten případ sleduješ delší dobu, co nového jsme se dozvěděli? Nového jsme se dozvěděli, ale neřekl bych, že to je úplně nové, že Rusko v tom případu chce pokračovat dál, že v té kriminalizaci nezávislého a kritického amerického novináře Gerškoviče tedy vytrvá, a to ten případ se posunul teď do toho, řekněme, soudního stádia. Nepochybně padne trest, ten trest může být vysoký a Rusko to potom využije ve své politické hře, nebo lze to očekávat, že to bude dále s tímhle případem pracovat politicky. On ten případ má určitě vícero rovin, tak když to vezmeš té politické roviny, co to vlastně pro Rusko znamená, takový to případ vlastně s prvním jediným americkým novinářem zadrženým v Rusku, obviněným ze špionáže? Je to vlastně první případ od roku 86, kdy tehdejší KGB, tajná policie a tajná služba Sovětského svazu zatkla jiného amerického novináře Nikolase Danilova.
který byl pak později vlastně vyměněn za agenta, sovětského agenta, který působil při misi OSN ve Spojených státech. A došlo tedy k téhleté výměně. Zase byl někdo, ten nezávislý novinář, obviněn vlastně nepravdivě. A Sovětský svaz tehdy to udělal proto, aby ho směnil vlastně za svého agenta, který dělal špionážní akce proti západnímu světu. A to, co se ptáš, co to znamená vlastně v případě toho současného zadrženého, souzeného novináře Wall Street Journal, tak se předpokládat, že jako nastane v budoucnu, doufejme, něco podobného, a jako bylo právě v případě jeho předchůdce, novináře Danilova, že Rusko tedy chce shromáždit jistý počet zatčených, zadržených, odsouzených Američanů. O tom se právě mluví tedy, že by to mohlo být součástí nějaké výměny, že pro Rusko je to vlastně taková v úzovkách cenná komodita, že ji potom může takhle využít v nějaké výměně. Hodně se mluví o tom, že by to mohlo být za agenta GRU Vadima Sokolova, což je člověk, který před několika lety v Berlíně zastřelil za bílého dne v jednom z berlínských parků nedaleko sídla berlínského, respektive německého prezidenta, gruzínsko-čečence Zelimchana Čangošviliho, který v Německu žádal o politický azyl. Tenhle ten člověk byl na vlastně takovém jako listu lidí cílů, které chce zlikvidovat ruský prezident Vladimír Putin, protože je považoval za zrádce, za zběhy, za někoho, kdo zradili vlastně ruský totalitní režim a jeho. Takže byl vyslaný ten agent Sokolov, aby ho zastřelil. K tomu došlo a od té doby, protože panu Sokolovovi se ta akce úplně nepodařila v tom smyslu, že bohužel pan Čangošvili zemřel, ale on byl zároveň zadržen, protože to nedotáhl úplně správně do konce. Tak od té doby se vlastně jako spekuluje o tom, za koho bude vyměněn. No, a nabízí se, že by to právě mohlo být za novináře Wall Street Journal, ale než by k tomu tedy došlo, tak musí být ten novinář odsouzen. Já vím, že jak americká vláda, tak list Wall Street Journal to popírá, ale když sleduješ tedy ty zprávy kolem toho procesu, vnímáš to opravdu jako čistě spolitizovaný politický proces, nebo přikládáš té zprávě Ruska o tom, že tedy mohl vynášet nebo schánit nějaké informace pro CIA ve světle těch ruských paragrafů, které nějak definují tu špionáž, jakože na tom něco může být? Není na tom vůbec nic. Ivan Gerštovič je kredibilní novinář, který se specializuje na ten postsovětský svět, na Rusko. V Rusku dlouhou dobu působil, má za sebou celou řadu velmi kvalitních článků. Na jednom takovém článku pracoval, on jel na Ural, jel tam vlastně před takovou velkou továrnu, která se jmenuje, nebo je provozovaná Ural Vagon Závodem, což je jako velká společnost, která v Rusku vyrábí tanky, které jsou pak používány na Ukrajině k vraždění ukrajinských vojáků a ukrajinských občanů, a on se jich vlastně ptal na to, jako proč to dělají, proč takové firmě pracují, na co vlastně přitom myslí, a to bylo vlastně jako veškeré jeho provinění. Prostě dělal úplně standardní, klasickou, solidní novinářskou práci, která vůbec se nedává srovnat se špionáží. Takže jde čistě o takovou inscenaci za tebe. Ano, a potřebovali zároveň Rusové zadržet a obvinit někoho z Ameriky, někdo, kdo má jako vysokou cenu, někdo, kdo je známý, a tohle v případě novináře Gerškoviče tedy platilo. On to není jediný novinář, mimochodem, který je v Rusku zadržen nebo vězněn nebo ve vazbě. Já bych si tady dovolil připomenout vlastně Alzu Kurmaševa, což je novinářka, která dlouhodobu jak působila v rádiu Svobodná Evropa tady v Praze. Ona jela za svojí nemocnou matkou do Ruska. Tu zase obvinili před časem z vlastně agentství podle těch paragrafů o zahraničním agentství. To jsou takové gumové paragrafy, které Rusko využívá ke zkrocení opozice novinářů občanského sektoru, podmanění si té společnosti, tak i ona se trvává vlastně dlouhodobě ve vazbě, která je absurdně neustále jako prodlužována, a je také možné, že ona by mohla být začleněna do nějakého balíku na výměnu vlastně s zatčenými špiony nebo zadrženými ruskými špiony na západě,
Jestli to tak bude v jejím případě, je samozřejmě otázka. Myslím si, že novinář Wall Street Journal má větší cenu pro Rusa. My jsme zmínili, že mu hrozí až 20 let vězení, ale že tedy jde o vynesení toho exemplárního trestu a pak je otázka, jestli se tedy nestane předmětem nějaké výměny. Tak řekl bys, že mu nehrozí nic víc, že opravdu se mu nemůže něco v ruském vězení stát? Samozřejmě, že se mu může stát něco zlého, můžou mu ublížit na zdraví, můžou mu udělat cokoliv ve vazbě nebo v ruském vězení. Ruské vězení je tím pověstné. Tady připomenu případ ruského opozičníka Navalného, který byl de facto zabitý v ruském vězení. Před ním to byl vlastně Sergej Magnický, právník britského podnikatele Williama Browdera, který se podílel na odhalení defraudace Browderových peněz ruskými tajnými službami. Jemu nebyla poskytnuta lékařská péče, žil v otřesných podmínkách v ruském vězení a zavraždili ho tímhletím způsobem. Takže jako v ruském vězení si nemůže být nikdo ničím jistý. Proč je za tebe důležité případ Evana Gerškoviče, ale i další, zmiňoval si i další podobné případy novinářů, proč je za tebe důležité jim opravdu věnovat pozornost, nestrácet je ze zřetele? Jsou to nějak důležité ukazatele toho, co se děje v Rusku za tebe? Jednak jsou to naši kolegové, tak já si myslím, že kdo jiný by se o ně měl zajímat než my novináři. Samozřejmě to pak ukazuje na povahu ruského režimu, který je naprosto cynický, naprosto totalitní, naprosto bezohledný. Ukazuje to, že nikdo si dneska nemůže být navíc bezpečný jakoukoliv solidní práci, vlastně když ji jako dělá v Rusku. Proto je důležité ten případ sledovat a vyvíjet jakýkoliv tlak na to, aby se tihle lidé dostali bezpečně domů. Závěrem k tomu, co jsi zmiňoval i o té blokádě médií, to znamená, že desítky evropských západních médií budou mít omezenou možnost fungovat v Rusku. Ten tlak na novináře tedy na vícero frontách v Rusku sílí. Je to součást tedy z hlediska Ruska nějaké odvety. Tak jak to čteš, ten sílící tlak, a jaký to může mít dopad na ruskou společnost? Může to nějak ještě ovlivnit něco? Nezávislá média byla v Ruské federaci zlikvidována, ta, která jsou tak působí mimo Ruskou federaci. Lidé jsou odstřiženi od nezávislých kritických informací, jsou manipulováni ruským státním režimem a televizí. To bude pokračovat. Říká Ondřej Kundra. Díky, Ondro. Díky. A o tom, co si přečtete nového na webu Respekt.cz, vám už poví šéfredaktor Erik Tabery, který pro vás má i jednu lákavou nabídku. Tak já bych dneska začal takovou překvapivější informací. My jsme se rozhodli udělat takový pokus, který běžel třeba ve Skandinávii, kde na pár dní, u nás je to od teď do pátku, nabízíme lidem, aby si předplatili digitální Respekt na půl roku v sumě, kterou sami určí. To znamená za tu částku, kterou si tam napíšou, tak za to budou mít. Jak jsem říkal, o digitální předplatné, doufám, že ta částka bude co nejvyšší, ale můžou si to prostě nastavit. Tak to je jako jedna věc, kterou bych doporučil, najdou to u nás na webu. A druhá věc je, že máme, myslím, že hodně zajímavý text, který je z Die Zeit, od takového jednoho z vlastně asi nejvlivnějších současných německých novinářů, Bernda Ulricha, o budoucnosti sociální demokracie, ale vůbec levice. A čtenáři Respektu asi vidí, že jsme měli teď zajímavý text v čísle od Farida Zakary o levici. A myslím si, že tak globálně je vlastně taková, bych řekl, že vrcholí debata o tom, jakou budoucnost má, jaké místo má levice v těch západních zemích, když se podíváme i do Česka. Myslím si, že to je také, co řešíme. Takže to mimo jiné jako doporučuji. A vlastně ještě bych mohl zmínit, že máme text od Andreji Procházkové. Je taková zajímavá chronologie toho, jak se na Slovensku vlastně destruuje demokracie. Takže myslím, že to taky hodně pomůže k nějaké orientaci. Výtah. Jo. Výtah Respektu. Co ještě jinýho? Dnešní. Výtah Respektu. A to bylo ode mě ze studia pod centrem Langhans Člověka v tísni pro dnešek vše. Další Výtah Respektu bude k dispozici zase zítra o 5:00 i spolu s dalšími texty na našem webu. Naslyšenou se těší Štěpán Sedláček.